Spousta známých kolegů a tak dále se mě ptali, na co jsem si koupil třetí tiskárnu. Tak třeba takový příklad ze života, nebo z praxe, nebo já nevím, jak bych to řekl. Tady otec mi donesl takovýhle zavírač, otvírač odpadu na dřez do kuchyně. Je taky škaredý. Tak jsem vymyslel takovýhle pětihran z rádiusama, jednoduchá věc. Transparentního PETG, tady to je zrovna tak první kus, který prostě jsem tady zkoušel vypnout, zapnout ventilátor, tak je tam takový odskok, se mi nelíbí. Tady je hotový, na hotovo, to je akorát co trošku ostrý hrany, protože jsem to tiskl s podporou, aby se to nekroutilo. Takže to jenom obrousím, opálím, třeba to tam bude sedět. Jo, uzávěr dřezu, nějaký opálený škaredej a novej. Jo, není to žádná sláva, ještě se furt tom, se to vychytávám různé věci. PETGčko jsem tiskl teď po třetí nebo po druhý. Po třetí jsem to tiskl, takže jsem vychytával různé věci, tady je to trošku chlupatý a to nevadí. Čekal jsem to horší, jak všichni na těch fórech píšou, že PETG strašný není, je to paráda, je to super. Jo, transparentní PETG.